Bojíte se zkusit něco svýho? Držíte se při zemi? A může to být proto, že v dnešní době se podnikání vnímá spíše negativně? Přesně o tom jsme se bavili ještě než jsme zapli kameru a teď to rozebereme. Ahoj Věrko, pojďme na to. Ahoj všichni. Ty sama si na začátku podnikání zažila velmi rušné období. Řekni nám svoje zkušenosti. Tak budete chtít slyšet zkušenosti s rozvodem nebo s podnikáním. Já jsem začala podnikat na mateřské. Začala jsem podnikat na mateřské, zrovna jsem se rozváděla. Respektive já už jsem podnikala předtím, ale nebrala jsem to tak nějak moc vážně. To bylo takový jako šminkovný, takový trošku přilepšení. No, ale když jsem zjistila, že se stávám samoživitelkou, tak jsem do toho musela šlápnout víc. A myslím si, že z toho může být takový jako fresh naděje nebo taková inspirace, že vůbec není špatně, když se vám dějou zlý věci, protože se můžete dostat nejdál, nejhlouběji, něco pochopit. Prostě, kdyby byl život jenom růžová procházka, růžový sad, tak budeme všichni tlustí a někde ležet a nebudeme se o nic pokoušet. A když nám přituhne, takže jestli vám třeba někdy přituhuje, jestli vás štve šéf, jestli máte i jiné Bývá problémy, velmi často, že nás štve šéf. tak podnikání může být ta cesta. Já bych jenom chtěla říct, že podnikatelský mindset je sice o podnikání, ale spíš o jako postojích a o mindsetu, než že jako nekonečný a free rady a typy, ale že si nemyslíme, že je se zaměstnanci něco špatně. Jo? Aby to nebylo černobílý, aby to nebylo, že jenom podnikání super a kdo je zaměstnaný, tak je nevím co. My vlastně i budeme v rámci podcastu hledat tu cestu, jestli to je vůbec, nebo respektive vy budete hledat tu cestu, můžete ji hledat, jestli je to prostě pro vás nebo ne. Právě i o tom si budeme povídat. Ty jsi nějakým způsobem popsala ty třeba těžké chvíle, strachy, jenom tak jako ve stručnosti. Každopádně, co vlastně teda stálo na tom začátku, co ty si konkrétně jako třeba řešila? Co ty si vlastně rozjížděla? Teď si zmatená, viď? Protože já použila jinou otázku, než kterou si počítala, ale i tohle se bude dít. Ale víš, jako ten reálný příklad, protože ty jsi nám to nějak obecně shrnula, ale pojďme si říct ten reálný příklad. Takže jsi se rozváděla, najednou si se stala samoživitelkou, šla si podnikat. Tak co všechno jsi zkusila? Co ti tam tak jako, co tě tam zarazilo? S čím ses musela popasovat? Hele, já to řeknu takhle. Není určitě jako jediná správná cesta, nebudu tady třeba říkat, jako, s jakou firmou jsem začala spolupracovat, jo, co jsem dělala. Spolupracovala jsem tenkrát jako v síťovém marketingu, ale to nemusí být, někdo to může mít rád, někdo ne. Každopádně jedna výhoda síťového marketingu je, nejste na to sami, čerpáte zkušenosti, zázemí, oporu, že se můžete jako o něco opřít, že nemusíte kupovat kontejner zboží někde z zahraničí a řešit úplně všechno, že vlastně spoustu věcí už máte. Ale můžete mít i nějaký solo projekt. Ale to, co jsem já nejvíc řešila a co mě překvapilo, že je nejtěžší, tak paradoxně nebyly nějaký technikálie, jestli živnosťák, jestli web, to já potom, jako, to je moje oblíbené téma, nezačínejte živnostenským listem, nezačínejte webem. Ano, určitě se k tomu dostaneme. Ano. Ale pro mě bylo nejtěžší vlastně přijmout ten fakt a pochopit, že mám docela nízké sebevědomí a že obecně na začátku podnikání všichni, to bylo asi nejtěžší vůbec jako uvědomit si, že já musím něco dělat se svým sebevědomím a s prominutím, to je začarovaný kruh, nemáš výsledky, seš na nule, víš prd a z toho si postav to vysoké sebevědomí. Tak to jsem měla jako na začátku podnikání jako vlastně největší výzvu, ale naštěstí dařilo se mi, to sebevědomí rostlo přirozeně, no ale dokud ho nemáte, tak to prosím aspoň hrajte, protože bez toho Co dělat? Když se to hraje?
Jak se to hraje? Tak znáš to se říká, dělej to, dokud se to nestane pravdou, jo? Jo, takhle. Nás prostě dobře vychovali v tom, aby jsme byli ty hodný holky a hodní kluci, prostě takový jsi hodnej chlapeček a znamená to poslechls. My jsme ti hodní jenom, když někoho posloucháme do háje, ale co to je za kritérium? Tohle kritérium z nás dělá otroky. Normálně, kontinuálně máme otrokářství, od otrokářství, nevolnictví, kapitalismus, zaměstnanectví je kapitalismus, socialismu bylo taky zaměstnanectví, ale to je pořád odevzdáváš svůj čas někomu. Měla bys mít názory shodné s tím tvým vedením, jinak seš špatně. Jo? A tohleto je potom ten znak, ty seš ale Marťo hodná holka, ty seš, dívejte, jak automaticky ten ksichtík jak nahodí, tak to je prostě ukázka toho, že my jsme potom takový pokorní, poddajní, dobře manipulovatelní. Já to hrála. Pěkně to děláš to dobře, tak ještě 100krát. Takže sebevědomí, když ho nemáte na čem postavit, představte si prostě tady, nevím, mladou cácoru, co se rozvádí, udělala nějaký chyby v manželství, nikdy se neříká, že jako jeden může 100%, vždycky je chyba na obou stranách, takže já tady nechci jako mluvit zle o svém exmanželovi, ale že už jenom když jsem procházela tím rozvodem, tak se to podepsalo na mém sebevědomí. No a potom máte podnikat a někdo řekne, teď by bylo fajn, kdybys jako prodávala, šla mezi ty lidi, to je jedno, jestli fyzicky nebo na sítích. No jo, ale já se hrozně stydím, já se hrozně bojím. Takže tohle bylo za mě nejtěžší a vlastně dneska už bych to udělala ještě rychleji. Myslím si, že jsem chytila to správný, že jsem neřešila ty blbosti kolem, že tohle bylo to nejdůležitější. A dneska bych měla tady jako 10 000 návodů, jak získat to sebevědomí. My si je řekneme. V ano, bonusových epizodách si je řekneme. a hlavně prostě my nevíme, čím to je, že se nám nedaří. Teď my jsme si řekli, že to je tím sebevědomím, tak jako hledáme ty zástupné manévry. A pak tam nastupují ty weby, a pak tam nastupuje to logo, a pak jako zpracování Myslíš, brandu. jakoby, že si vybíráme takový ty jednotlivý částečky, ty detaily, které ale vlastně nedělají ten celek. Pytloviny a my nepotřebujeme celek. My potřebujeme prostě vydělat obrat, zisk, peníze, což třeba hlavně ženy nemají rády, protože chlap ti řekne výkon, makej, 100% a teď ty výsledky. Ženy nechtějí výsledky, ženy chtějí hezký život, jo, takže potom, když se budeš bavit o milionech, tak to třeba ženy nenadchne, chlapa jo, ale ať podnikáš jako žena nebo jako muž, tak rozdíl mezi tím, jestli podnikáš a nebo to předstíráš, je v tom, jestli vyděláváš. Takže po těch penězích to je v obou rovinách, i jako žena, i jako chlap. Já bych se zastavila u toho nízkého sebevědomí. Kdo tedy tohle hodně řeší? Jsou nějaké skupiny lidí, které to mají tak jakože většinou to právě řeší. Teď jsem teda tu otázku položila strašně, takže já to možná nechám teď na tobě. Prostě já to přeformuluju. Skupina lidí, dá se to tak říct. Kdo všechno, kdy řeší začátek podnikání, jo? Tak já jsem o sobě mluvila jako o ženě, která byla kdysi na mateřské, lomeno rodičovské, ale chodí za mnou hodně i studenti, kteří tak jako tuší, že škola je připravuje na zaměstnanecký poměr a že by chtěli mít něco svýho. Co třeba jenom ti, co prostě dostudují, nic jako by nemají, tak jak tam to třeba může hrát roli? Jestli podnikat nebo jít do zaměstnání? No, já mám pocit, že pokud si ten student jako chce rozjet podnikání, tak on už to dělá během studií, protože v tu dobu jste státem trochu hájení, že za vás platí zdrav a socstát, takže může přejít plynule, anebo s mezistupněm pracovním úřadem. Ano. Ale každopádně dá se to takhle vyřešit elegantně, že oni už na těch studiích na vysoké to jde, ale znám i spoustu středoškoláků, kteří prostě mají svoje projekty, o něco se pokouší. Jo, oni tam třeba mají jiný cifry, jo, ale prostě jsou hrdí, jo, když vydělají svých prvních pár desítek tisíc. Já jsem úžasný děcka, jo. Pojďte do toho, víc takových. Víc svobodnějších lidí,
nenechali bychom si tolik věcí líbit jako společnost. Ale to je jedno. Takže studentíci, ženy na mateřský, potom Jenom ještě tě zase, ženy na mateřský, tak co ty tam třeba často řeší? Aby třeba ženy na mateřské, které neví ty možnosti nebo tak jako, nebo to, co třeba řeší, si neumí úplně pojmenovat? Hele, já jsem se nechtěla vracet do práce. Jako brutálně jsem si uvědomila, že se mi změnily hodnoty. Já jsem prosím nemateřský typ, já jsem děti nikdy nechtěla a teď, jak jsem je měla, tak se mi to všechno přeskládalo a uvědomovala jsem si, jak že jsme bych... se sešli. Ano, vím, že to máš taky tak. Taky má děti. A taky nechtěla. Taky jsem je nechtěla, ano. Ale uvědomila jsem si, že mně přijde obrovsky dehonestující, že jsem matka, dítě mám nemocný a já teď musím jako obcházet babičky, které jsou v dnešní době ne takový, jak za mýho mládí babička. Jo. Takže vytížený babičky, paragrafy, nepříjemnosti od zaměstnavatele, takový jako, že zkuste si třeba po mateřské vrátit do práce. To je tak ponižující, že to bych... Pardon, já to teď řeknu velmi hnusně, ale to je snad horší, než jako šlapat chodník, jo. Já jsem zvědavá, jak na to budete reagovat, ale je to prostě nepříjemný a mockrát jsem to slyšela od klientek, jaké dostávají otázky na pohovorech a teda to je jako daleko za hranou, kam já bych chtěla jít, jo. Takže jako co budete dělat, když budete mít nemocný dítě, jo. Kolik plánujete dětí, jo. Chtěla říct vlastně i osobní zkušenost s úřadem práce právě vlastně. Protože já, když jsem tam byla na té první schůzce, tak já mám 3letého syna a vlastně ho ještě ani nedávám do školky. A když jsem to řekla, že nemám dítě ve školce, tak paní mě rovnou jako zastavila, že mě tam prostě nechají úplně v klidu. A pochopila jsem z toho, že vlastně ani nemají co mi najít. Protože tak to prostě je, jako když máte dítě. A navíc i v té školce, zaprvé teda může být nemocný nebo cokoliv, ale i v té školce není jakoby tu dobu, kterou ty zaměstnavatele třeba požadují. Takže ano, není to vůbec jednoduchý, no. Já jsem slyšela historek, jako že by se vám z toho brečet chtělo, jo. Právnička tady někde odevzdávala nebo stavěla malý dítě před školku ve chvíli, kdy ta školka ještě nebyla otevřená, protože pracovala někde 150 kilometrů, dojížděla denně a vyzvedávala ho tím způsobem, že to dítě opět stálo před zamčenou školkou. Jo, takže jako fakt dostanete se prostě do situace, že nebudete chtít tu hru hrát, jo? Takže často právě... Nemusíte, jo? Nemusí to být váš příklad. Ne, nebo ale... případ teda, ale je to tak. U nás to tak bylo třeba. Já budu pokračovat dál, takže jsem řekla studenty, ženy, které jsou třeba, že už se nechtějí po mateřské vracet do práce z různých důvodů, že chtějí ten čas strávit s dětma víc, ale jsou to potom i ženy a muži středního věku, kteří si vyzkoušeli zaměstnání možná i víc než jedno, ale zjistili, že to nenaplňuje vůbec, to ani necvrnká kolem jejich potenciálu, že to je jako špatně, jo, a vlastně hledají tam něco svýho, opravdu pocit realizace. Spousta mladých lidí nechce být takhle svázaná, nechce plnit úkoly na od do a ještě za málo peněz a nemoci koupit byt. Takže třeba už jako v zaměstnání jsou, ale vidí, že teda tudy cesta opravdu pro ně nevede a chtějí hledat něco, ale to je blbý, že když chcete ze zaměstnání do zaměstnání, tak zhruba víte, že měníte obor, ale princip zůstává stejný. Ale ze zaměstnání do podnikání vůbec nevíte, co vás čeká. Jo? Takže v tom je třeba taková nejistota. A potom ještě je jedna skupina a to jsou jakoby starší střední věk, kdy ženy i muži dosáhli nějaké kariéry, dosáhli postu a přesto buď prošli vyhořením, nebo kam ještě víc a výš chceš stoupat. Ty už víš, že jsi dosáhla na maximum, kam si dosáhnout můžeš. Často, když vedu nebo spolupracuju tady tyhle ty lidi, tak oni třeba mají jako velký finanční polštář, mají velkou rezervu, třeba řeší investice, ale chtějí takové jako nepasivní příjem ve smyslu někde mi vydělává nějaký apartmán na Zanzibaru, tohle úplně nechtějí. Chtějí ještě udělat něco svýho, takový, to není možný, že by ten život byl jenom o tomhle. Jo? Jenom o vydělávání peněz. Ano,
líbí se mi prostě příběh, kdy jedna vysoká úřednice v bance, nějaká manažerka bance, Nevysoká, jako neměla, 190 cm. neměla 2 metry, tak prostě odešla a ona říká, to je na tom to šílený, že ty to nevysvětlíš. Ty jsi měla dobrýho šéfa, ty jsi měla královský plat, ty jsi měla spoustu výhod. To není, že vás v tom zaměstnání musí všechno štvát. Ona to tam měla jako všechno vyzlacený. Za ty roky už měla jako svoji pozici a postavení. Ta tam mohla krásně žít až do důchodu. Ale prostě o tom ten život nebyl. Takže chtěla něco jiného. Dneska má firmu na luxusní sauny a dřevostavby. Ženská, jo, takže to Ten je rozhovor pěkný. jsem viděla, to bylo o tom Mordoru, že? Že měla v práci Mordor. vlastně chvíli Mordor potom už. Že nechtěla, ano, že vlastně nechtěla dělat, nedávalo jí smysl dělat to, co po ní chtěli. Vlastně takhle nějak jsem to z toho pochopila. Jo, a je to moc hezký rozhovor, no. Tak to určitě někam dáme taky do těch bonusů. Ty jsi tam zmínila, ne tady u těch lidí, co vlastně mají tu práci jakoby v pohodě, jenom chtějí dělat třeba něco jiného, ale spíš třeba u těch maminek nebo u těch mladých lidí, že tam může dojít vlastně k tomu, že ze zaměstnání do podnikání je tam určitá nejistota. Co dalšího? Nám vlastně to rozhodnutí, jestli třeba jestli jít podnikat, nebo teda zůstat v zaměstnaneckém poměru, nebo na úřadu práce, nebo kdekoliv. Co nám to rozhodnutí může všechno komplikovat, kromě tady té nejistoty třeba? Já řeknu, že hodně nám to komplikujou strachy, ale pozor, Čekáme. strachy, to je téma, to miluju, To protože taky dáme do tam vždycky, bonusu. tam se prostě najdete, strachy jsou šílený, opravdu jako svazující, zastavující, já teď jenom ťuknu takový nejčastější pár, třeba strach z toho, že fakt nevím, do čeho jdu, to znamená, jsem naprosto nekompetentní, jsem analfabet, jo, můžete mít 2 vysoké školy a hromadu praxe a stejně budete prostě začátečník, tak to je strach z toho, že to nebudu umět, neumím prodávat, častý strach. Ale strach, který vidím a je hroznej, je nepodpora okolí. Přijdu o přátele, budou mě pomlouvat lidi na ulici, moje rodina se ke mně postaví zády. Musím říct, že já jsem si prošla tady tímhletím strachem a není to nic příjemného, ale jenom teďka krátce, nenechte se nikdy zastavit, protože můžeme si říkat, jestli bude něco po smrti nebo ne, kdyby jsme si měli říkat, že u brány nebeský nebo kdekoliv jinde, jo, ať máte jakékoliv přesvědčení, jakoukoliv víru, tak je to o vás. A jestli jste udělali radost mamince nebo partnerovi, že jste poslechli a sehli hřbet, aby byl někdo spokojený, prosím vás, jako nikdy. Nikdy, nikdy, nikdy. I za cenu, že byste měli některé vztahy omezit nebo ukončit. Ale tohle je fakt velký strach, velká nepodpora. Jo, já se s tebou rozvedu, někdy partneři dokážou docela jako solidně manipulovat. Jo, já mám velké nepřijetí ze strany rodiny jako mojí maminky a mojí babičky, když ještě žila. Dokonce mě vydědili. Podnikám vesele dál. Takže je to lepší, že jsem si to ustála, protože mě život přinesl mnohem víc lepších pocitů, než pocitů, to jsem ale hodná holka, to jsem ale oběť, já jsem vás poslechla. Takže to jsou ty strachy, ale myslím si, že když se nenecháte strachama zastavit, tak stejně přijdete na cestu, že buď o podnikání přemýšlíte, nebo se pro něj rozhodnete a ten moment toho rozhodnutí je to nejdůležitější. A pozor, vy se můžete rozhodnout pro podnikání, když ještě vůbec nevíte, co budete dělat, jaký bude ten směr. A třeba mě se podnikání vyvíjelo, několikrát jsem změnila obor, protože to prostě na sebe nějak přirozeně navazovalo. Mně ještě napadl strach sám ze sebe, ve smyslu i jakoby, co udělám, jak to udělám a vlastně jako ohledně selhání. A teď to nemyslím přesně z toho, jako že, já už mám křeč, pardon. Teď to nemyslím ve smyslu toho, že
selžu a co na to okolí, ale spíš jakoby, že pro mě to selhání, pro mě osobně je to selhání něco, co mě fakt jako děsí. Tak to tam taky může určitě být. Máš k tomu taky jakoby něco, nebo rovnou navážeme plynule? Protože my samozřejmě o těch strachách budeme mít celý jeden díl, takže teď to nechceme úplně rozpitvávat. Ale jestli tě tam napadá k tomu něco, co třeba dalšího sám ze sebe, jako... Čeho všeho jsem schopná. Ano? Já bych tady, to je dobrý, co se jako vypíchla, protože my můžeme mít strach z toho, že selžeme, ale on může být ještě na druhou, když máme buď syndrom podvodníka, imposter syndrom, anebo když jsme perfekcionisti. Ano, proto to říkám. Perfekcionismus, to je normálně vražda, když za mnou přijde klientka, u které se já cítím blbě, já jako její mentorka, ona mi řekne, no ale to nechci odfláklý a vypadá to, že já jsem ten největší halabala flink, který říká, aby to prostě jako neleštila, tak nejsem halabala flink, jenom chci, aby to už šlo do světa a už to žilo, už to vydělávalo a zlepšovat se to může poštou. Zlepšovat se to může cestou. Ale představte si, jak... tou Českou poštou. To už by se nezlepšilo nikdy. Ale představte si, že by ten strach z nás, a teď máš strach ze sebe, a teď se ti něco obrovsky povede. A ty to uděláš takový to, ale to nic nebylo. Jo? A takový to drásavý, že my máme tendenci se úplně vydrat. My máme tendenci úplně jít přes sebe. A teď jsme ještě dopovaný tím mužským světem biznesu, ve smyslu, když nemůžeš, přidej víc. Jo? A ty jsi zamakala, ty jsi i dosáhla něčeho, představovala si to větší, lepší, méně vydřený, prostě jinak. A teď ještě řekneš takový, a to nic nebylo. Jo? To neocenění, ta neláska nás vůči nám samotným, to mě vytáčí. Já vidím, kolik šťavnatých, velkých, krásných projektů by bylo, kdyby ženy nebo muži byli prostě šťavnatí, kdyby to milovali, kdyby o tom dokázali říct, že je to fajn, kdyby o sobě dokázali říct, že je to fajn. Zeptáš se někoho, jak se má a prostě slušně je, OK, mám se dobře, ale když byste měli jako trošku delší nebo hlubší small talk, tak vždycky vytáhneme nějaký, a to je speciálně česká nátura, umět si postěžovat, vědět, kde nás tlačí bota, po případě někomu i závidět, což nikdy nepřiznáme, ale šáhněme si do svědomí. Jo, ale my jsme hrozně negativně vedení a zaměření. To přesně vlastně ono, že pak, když se nám ale naopak něco nepovede, tak se strašně jako zbičujeme. Vlastně o to víc o tom mluvíme a vlastně tomu dáváme tu váhu. Takže to ale všimáš si, jak já už mám ten mindset prostě nastavený na to pozitivno, že jako aby jsme si užili to pozitivno. A ty řekneš, no ale co, když se nám něco nepovede, mě to ani nenapadlo. No, je určitě ten tvůj mindset je fajn, ale myslím, že by tohle měla taky zaznít. Mělo by to zaznít. Možná to v sobě ještě trochu mám, tak uvidíme, kdy se třeba dostanu na tvoji úroveň. Ne. Sypu si popel na hlavu, omlouvám se, ale tak to by bylo samozřejmě vtip. Ne, právě je to jako fajn. Jako vlastně já třeba osobně bych se chtěla dostat na tu úroveň, že vůbec jako nebudu tady o tom přemýšlet, ale očividně ještě trochu přemýšlím. Každopádně tam je jedna věc, ke který bych se teď chtěla dostat, a to, že podnikání není pro všechny. A myslím si, že bychom se teď měli, možná bohu dík někdy kolikrát, ale pojďme si teď teda říct, pro koho je, nebo jak já osobně poznám, že pro mě to podnikání je a že mám jít do toho, zbavit se strachu a zkusit to. Jak bys to shrnula? Já jsem si všimla, tak jako ve společnosti většinově u lidí se vyskytujou takový jako zjednodušený modely, jakože třeba Coca-Cola je pro dobrou zábavu, jo? Zjednodušený nějaký. Je to jako... Ne. Není to sponzor, ani nikde tady placement, nic. Prostě tím chci jenom ukázat, že máme zkratky, vidíš obraz, myslíš si, že je to umění. A on je to třeba kýč. A takováhle zkratka je i americký sen.
podnikání je pro všechny, peníze jsou pro všechny, všeho je dostatek, hojnost je nekonečný koláč, jo? Pořád se nám to tady takhle jako říká a my si potom řekneme, OK, tak já budu manifestovat, afirmovat, taky budu podnikat, já budu taková maková, protože přece všichni můžou. Ono je pravda, že všichni můžou, ale nemyslím si, že to každý jakoby udrží. A za prvé, není pro ty, kteří se skutečně nerozhodnou. A tady si všimněte, Freud tomu říkal nechtěný úkon. Někdy se totiž přeřekneš tím směrem, kde byl tvůj mozek, ale chtěla říct něco jiného. Tak tady tomuhle přeřeknutí Freud říká nechtěný úkon. A když budeš mluvit o svém podnikání, o svém projektu, o svém záměru, tak pokud budeš říkat, že něco zkusíš, tak ses nerozhodla. A vlastně pokud ses nerozhodla, tak nikdy neuspěješ, protože nikdy reálně ani nezačneš. Jo? Takže ten rozdíl mezi rozhodnutím a zkusím to je jako, já to přirovnávám k v šatně, v kabince hadrového obchodu, prostě si tam můžeš vyzkoušet 15 tady šaty, to je to zkusím a jestli ty šaty ti budou říkat, pane, se určuje až u pokladny, kdy za ně platíš, jo, takže takový to, že to zkoušíme, že spousta lidí třeba konzumuje hromadu různých rad a typů zdarma, místo, aby si za sebe zaplatili, to je trochu prožitek, vidím nějakou lahev, která není product placement. Máme ji tady, tu Coca-Colu. Tak představ si, že si chceš užít večeři se svým partnerem a chceš jít zdarma, tak půjdete na guláš vánoční do charity, jo? Jako zdarma jídlo, jo? A nebo jestli to bude prostě hezká restaurace s milou obsluhou a potom, ale při odchodu za to jídlo zaplatíme. A tohle je věc, která určuje, jestli my prostě to s tím podnikáním myslíme vážně nebo nemyslíme vážně. Jo? Jestli, jo, tomu to je to. rozumím. Jak to myslíš? Na druhou stranu tam pořád mi jako lítá myšlenka, že ono taky trvá, než se ten člověk jako rozhodne. A teď v tom období prostě nastává ta otázka. Je vůbec teda podnikání pro mě? Mám se rozhodnout pro to jít do toho podnikání? A tady to bych chtěla jenom, jestli by si mohla nějak jako vysvětlit. Jo, já jsem mluvila, co tomu věci. předchází, já jsem mluvila už o tom finálním rozhodnutí, ale myslím si, že je to pro lidi, kteří jsou rozhodlí, a zase teda je to ještě rozhodlí, ale před tím rozhodnutím jít podnikat, tak rozhodlí na sobě pracovat, protože je to fakt o mindsetu. Pokud jste hypersenzitivní, budete z toho vydřený, bude to třeba pro vás náročný, nebo pokud jste zvyklí se omlouvat, neříkám, že to pro vás není, ale musíte být ochotní i s použitím tvrdým slova musíte být ochotní třeba naučit se přestat se omlouvat za všechno a třeba říct děkuju, že si počkala, když jsem přišla pozdě, já teda ne, že dělám si srandu, já taky chodím pozdě. A ta práce na sobě a vědět, že já sama sebe musím řídit. Neumím to, musím se to naučit. Já sama sobě jsem šéfem. V podnikání jedna drsná věc, když rok budete se tvářit, že podnikáte, když o tom budete hodně přemýšlet, nebo když si budete pilovat sítě, nebo prostě ty weby moje jako proslulé, že říkám, tímhle se nezačíná, tak on si nikdo nevšiml, kromě vás, že nepodnikáte. Že to je hra na podnikání. Jo? A pokud jako my nedokážeme řídit sami sebe, neumím to, tak musím být ochotná naučit se řídit sama sebe, protože nepřijde ten šéf a neřekne, co to tady děláš, Martino, nebo co to tady děláte, Martino, vy jste měla být už někde úplně jinde, jo. Tak a v tom podnikání my nemáme toho drába nad sebou a my jsme na toho drába ale zvyklí od školky, někdo od jeslí, prostě pořád tam byl ten dohled a ten podnikatel, jeho největší výhoda i nevýhoda v jednom je, že on nad sebou nikoho nemá a jestli on se nepřiměje, ne pracovat hodiny denně, ale pracovat chytře, aby hodně vydělal, klidně za krátké hodiny, aby třeba dokázal ten svůj mindset ohnout, že nemusí mít ty výsledky vydřený, že nemusí být strhaný, že je v pořádku vydělat i hodně,
Jo, cokoliv, jenom být svým pánem. To je jako, to je ten největší au. Ty jsi zmínila jednu hezkou věc, vlastně dala si ten praktický příklad, neomlouvat se, ale přeměnit ten mindset. Ostatně praktický příklady budeme mít právě i v bonusových epizodách. A teď nám ale, Hodně. ano, teď nám ale pojď shrnout nějak, nějakou hlavní myšlenku celého tohohle dílu. Jak to jako zakončit? Co by si z toho vlastně naši Chtěla bych, posluchači měli odnést? promiň. V pořádku, já to říkám tak strašně pomalu, že se divím, že jsi ještě nezačala mluvit, ale já jsem teď nad tím přemýšlela, vůbec nevím proč. Já jsem chtěla říct, že kdybyste si měli jednu věc z tohohle odnést, takže můžete začít podnikat bez toho, že byste věděli s čím, že rozhodnout se pro podnikání znamená rozhodnout se pro nějaký životní styl. To je jako třeba rozhodla jsem se, že nechci žít v bytě, ale v domě blíž přírodě a já ten dům ještě nemusím mít. Já jsem se rozhodla a jdu si to uskutečnit. A vy si můžete myslet, že třeba vaše podnikání bude virtuální asistence a pak zjistíte, že budete někým úplně jiným. Ale to bude potom ten konkrétní domeček, ve kterým budeme bydlet a žít ten náš sen. Ale rozhodnout se pro to podnikání je fajn. Klidně si žádejte o znamení nebo cokoliv. Nezačínejte, prosím vás, otevřením živnostenského listu, ale o tom se určitě taky budeme bavit jako později. Já k tomu mám jednu vtipnou historku, těšte se, ale to je... Ano, to patří do jiné části, To je jiné epizody. za Prahem, ale rozhodnout se pro podnikání jako pro směr, bez toho, že bych měla konkrétní cestu. Ta konkrétní cesta se potom ukáže. Takže rozhodnout se pro podnikání ve smyslu rozhodnout se pro podnikatelský mindset, protože to je nejlepší cesta seberozvoje. Teď teda nemyslíme vysloveně pro podcast náš, ale samozřejmě pro to taky. Pro způsob myšlení, protože to na vás nezůstane niť suchá, to se opravdu celý přechroustáte, takže jestli chcete nejlepší seberozvoj, tak do podnikání běžte, protože se o sobě hodně dozvíte a vždycky, když podnikání narazíte na nějaký strop, nemám zákazníky, nemůžu zvednout ceny, nemám obrat, nemám zisk, cokoliv, nebo mám hejtry, vždycky to vypovídá jenom o vašem nějakém limitu. Takže to, co bych chtěla z toho vypíchnout, je rozhodnutí pro změnu mindsetu a rozhodnutí pro to, že budu podnikat třeba i když ještě nevím s čím. Takže vlastně nemusíte mít jasno, ale stačí začít. A mezi tím stojí například ten strach, o kterém si budeme právě povídat a pořádně ho rozebereme v bonusové epizodě. Mnoho strachu. Mnoho strachu, ano. Máme je pomenovaný. Aktuálně to pojďme nazvat jako strach. A vy nám vlastně pište nám vaše aha momenty z dnešního dílu, vaše strachy, jaká byla vaše cesta, pokud už jste třeba se rozhodli a začali podnikat, nebo i třeba s čím byste potřebovali poradit. Určitě to můžeme taky probrat klidně, nebo se o tom můžeme pobavit. Moc vám děkujeme, že jste tu byli s námi a těšíme se zase příště. Ahoj.